V Pelhřimovském domově Jeřabina se tento rok rozhodli oslavit Den země netradičním způsobem. V obchůdku spolu uspořádali speciální setkání, které se stalo prostředkem pro zdůraznění důležitosti ekologických hodnot a ochrany životního prostředí. Dneska jsem přišel na Den země jo, a přišel jsem se podívat, jak je tady Vyrábějí. Den země, který se každoročně koná 22. dubna, byl poprvé založen v roce 1970 ve Spojených státech a dnes se slaví ve více než 193 zemích po celém světě. Dneska je tady akce Den země a v rámci tohoto dne učíme klienty recyklaci. Takže tady vlastně recyklujeme obaly od vajíček, z níž si můžou klienti vyrobit kytičku. Pak dále plastové lahve, z kterých si můžou vyrobit tuškovník. Máme tady taky kartičky, na kterých jsou vlastně znázorněny jednotlivé popelnice a jednotlivé barvy vlastně popelnic, kam se ten daný odpad vyhazuje. A máme kartičky, na kterých je znázorněn ten odpad a podáváme vlastně jednotlivé kartičky klientům a oni přiřazují. Ten odpad do správné popelnice. Den země s domovem jeřabina tak představoval nejen příležitost k učení a osvětě, ale stal se i příkladem toho, jak se ekologické hodnoty propojit s každodenním životem. Akce jako tyto ukazují, že každý z nás může přispět k lepší a udržitelnější budoucnosti.